Čau lidi, já jsem Fire a vítám vás u dalšího videa. Dneska to je na hru Ice Hockey. Já jsem ten vlevo, ten tygr. Takže jdeme na to, já jsem to před chvilkou natáčel. A moc mi to nešlo. Jako je pravda, že mi to nešlo, ale já jsem to nevydal kvůli tomu, že se mi to nějak vyplo. Potom dej ho sem. Vem to! Co tam koukáš, pane bože? To mohl vzít. Co mi to bereš? Si děláte srandu. No. Já srandu, abych umlátil. Ne. Jak to furt dělá? Co, už jsem udělal vystřelit a on mi to sebral. Co děláš? Tahle hra nemá logiku. Aha. Jo, já to musím držet. Já musím držet. Já jsem to vždycky klikal na tu rychlost. To byl nebo ne? No, nebyl. Takže dámy a pánové, já bych se s vámi rozloučil. To bylo pro dnešek všechno. Jestli vám video líbilo, dejte like. Jestli vám nelíbilo, dejte dislike. Jestli to nový, dejte odběr a dejte nějaký hezký komentář. Čau.